Stres, pane! Co? Vypni si mikrofon, jo? Už to budu nahrávat do teďka, jo? Jo. Zatím. S publikou. Jukebox. Je tady Jukebox na s publikou, máme 18:44 a Petr hlásí, že na telefonu je Mára. Zdravím. Taky zdravím, přeju ti hezký den. Vybral jsi z písničku, teda aspoň jako tuším, že tímto směrem půjdem od Michaela Jacksona jako interpreta. Já teda vyberu to, co bychom mohli dát do éteru. Souhlas? Dobře. Fajn. Pro koho to bude? Takže poslal bych to pro kamarádku Kačku a pro mé zaostalé kamarády. Šinďu, také známého pod přezdívkou Pejsek a hlavně pro našeho nejvíc zaostalého kamaráda Dana. Společně tak pošleme jim to do ústavu do Jarošova. Výborně. A taky tobě, ať se ti dobře hraje. Děkuju, Máro, předpokládám, že ti kamarádi teďka poslouchají. Jo. Budou mít velkou radost, že jsi jim nechal zahrát. Měj se hezky. Čau. Čau.